Bene, perfetto! Sto piantro! Portiamo un negro! Oni! Concele! Cosa vuoi fare? Non lo vedi voi! Girate! Ehi, Davide! Ma cosa hai messo sta tutta sola per strec? Come si chi? Io tirai gola, eh. Enzo! Ho ricercato a te voi due. Sono qua in Vendo! Clit! Ehi, pescate! Pescate! Enzo! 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 Máš žlutou, jo? Používej hlavu. Šimečku, Šimečku, ty nesklameš. Tohle nebyl ani faul. Ty vole, tebe bych, vole, ani na starý gardy, vole, bych tě nevzal, ty vole. Joši, jo, pojďte, pojďte. Dajdo, pak zpátky hned, jo? Teď to chvíli letělo, ty vole. Hejte ještě, hrajte ven co? Pojďte to. Pistu! Nespěchej, nespěchej! Marám se to sebe, jo? Hej, Cigo! To bylo tak něco si utrhnout, ty vole. Ještě hraj! Ještě hraj! Hej, hej! Ty vole, jste tři, ty vole. Tohle nebylo si, tady ta šestá. Ten zkazníček byl, tenhle nebyl. Ale ta hovna to. Ale on to hrál tam na tu stranu. Ať tebe bych neposlal ani na starou gardu, ty vole, už mi vadíš, ty vole. Jo, skončit, ty vole, zavčasu, ty vole. Jsi trapnej, ty vole. Normálně trapnej rozhodčí. Píchne si to kolem tebe. O to návrat, návrat! Dovnitř jdi, dovnitř! Končeli. Enco! Nerozkřikuj se pořád. Bez faulu! Bez faulu! Davide! Pomoc! Na stole kopat. Máš si v těle! Tresňák a na stole kopat. To víš, co vidět. Ty mě překvapil, kdyby nahrál hlavě. Dobře! Páneček, kde bylo se? Tam byl pečka. Ready? Ready?
Sašo, Sašo! Ten telefon nevidí dál. Sašo, Ajna, Ajna hned! Dobře, zajímci, dobře se vrátí. Dobře, Matěj. Pojď tam! Pojď tam!
horší, ten rok to bylo nejhorší. Pojď, vole, chvíle ještě. Pomoši v prostředku, dávej. Nemusí, je to pod kontrolou! Bacha! Kid! Dneska bude talba? Vyhal ty vole. Benny! Tohle nebylo vstavit žádný výpadě. Já nem, tohle to nemůžu hodnotit, to je hrozně daleko. No, ale to byl náběh, tu. Připravit a co máš, otočte. 15 do hry. Hej, co? Hrajte, Miro! Miro, hrajte! Pomožte mu! Paši, tam není hra, ale se ničemu. Koukáme! Thank you.
Pivo, pivo taky. Přidáme. Přidáme, Libore, po. Kubo! Kubo! Venco! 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 To musím trošku zahodit, ne? Pomoz mu z druhé strany! Tady přesně! Tady! No ještě někdo toho kopne, že jsou toho, ty vole. No. Od půl hodiny tady budou, vole, si přidávat, tak. Pak už chtějí víc, udržet no. A celá půra, ale. Dále, ti to daleko, Davide! Fašist! Ještě! Dobře, Sašo. Tam posto.